Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u prvního partu na hru Borderlands Pre-Sequel. A něco vám řeknu o Borderlands Pre-Sequel. Je to o dost horší jak Borderlands 2, ale taky i o dost kratší, takže jo, je to win-win. A teďko k těm nejhorším zprávám. Nebudu hrát za dvojníka Handsome Goddamn Jacka. To za chvíli uvidíte, za koho budu kurva rád hrát. Got some explaining to do, Tiger. Trained from childhood as an Atlas assassin with over 1,000 successful jobs to your name. Damn near killed my two best men before they brought you in. She said we're her best men. That makes me feel good. Ow. Here's how it is, Athena. I'm gonna ask you a single question, and if I don't like your answer, you will die. Aim at the prisoner. Now, I will ask you this only once. Why? That is a long story. After the fall of General Knox, I wandered Pandora as a hired gun. One day, I received a job offer from a low-level Hyperion programmer. Come to the moon, it said. Hunt a vault, be a hero. I didn't trust Hyperion, but I was too hungry to pass up a paying job. And what did you find? Violence, insanity, and a hero. Jo, protože Handsome Goddamn Jack je největší hrdina všech. The Lost Legion hadn't ambushed Helios Station. Everything might have gone a different way.
Okay. Just keep shooting, fools. Okay, takže postavy. Nebudu hrát za DLC postavy jako že handsome, goddamn, Čeka. Nebo well, spíš jeho dvojníka. Který, by the way, spoiler alert, je v DLCčku v Borderlands 3. Potom tady máme... Yes! Aurelia... Zapomněl jsem jí příjmení, ale... Aurelia Homokoková, teda Hammerkoková, kurva drát. Je to prostě se hra Syra Hammerkoka. A zabijete ji ve třetím díle. Potom tady máme Athena. Ta má menší cameo v Tales from the Motherfucking Borderlands. Potom tady máme Wilhelma, trpaslíka, který je posedlej těma implantátama, který ho dělají vyššími, lepšími, nakonec to s nima přežene a zabijete ho ve dvojici jakožto 10-metrový hovado. A Nisha, Lawbringerka, Jacková holka a zabijete ji ve druhém díle. Claptrap. What will he do next? Nesmrtelný sráč přežije kurva všechno. Takže, jo. Hele, je mi to líto, dámy a pánové, ale tady ten Claptrap, to je ten Claptrap, který byl úplně ve všech dílech. Ve všech je kurva stejný. A i když mi to rve koule, tak jo. Budu hrát za zasranýho Claptrapa. Proč? Protože se nesnáším, nesnáším vás a vy sami sebe taky nesnášíte a nesnášíte mě, ok? Full circle. A hej, každý dobrý Borderlands musí mít skurvenýho Claptrapa, a to konkrétně tady toho Claptrapa, který ho všichni známe a nesnášíme. Takže jo, jdeme na to. Pohodlně se usaďte a užijte si jízdu Borderlands Pre-Sequel. By the way, jmenuje se to Pre-Sequel, protože se to odehrává mezi prvním a druhým dílem, takže prequel jakože před, no prostě před prvním dílem a sequel jakože po prvním dílu, takže pre-sequel mezi jedničkou a kurva dvojkou, chápete, ne? Že confirm character. Ups. Málem jste si vybrali Claptrapa jakožto hratelnou postavu. To bylo těsný. Já vím, že jste to nemysleli. Teda, že jste to nechtěli. Že ne? Bohužel, bratře. To psí prdele. Ok, tady to žeru. Vydrž. Vážně si myslel... Potkal jsi předtím Claptrapa, že jo? Neuvěřitelně otravnýho... vyjásanýho a mluví hodně. Jsi si tím jistý? Bohužel, ano. Vážně? Claptrap? Slyšel jsi o jeho divným akčním skillu, že? Tohle bude vážně, vážně špatný. Vážně to chceš? Bohužel. Ano. Jo, chci to. Kurva drát. Hello, Vault Hunter. And thank you for answering Hyperion summons. Unfortunately, the Helium space station is currently under attack by insane doll military forces. Please, take this echo device. Now, follow me. I can take you to your contractor liaison. Okay, tak drožobu. Jakoby nestačilo, že hraju za Claptrapa, ještě mě tady bude porázet Claptrap. Vážně musí dělat tady to s těma rukama, když má kolo? Ok, ale nejdřív měl bych tu mít nějaký bonusový gány. Co pak tady máme? Sweet ass revolver. Ok, beru. Co je tohle? Claptrap, start boot up sequence. Directive 1, protect humanity. Directive 2, obey Jack at all costs. Directive 3, dance. No, cancel directive 3.
jo, tak jde hlubu. Let me open this door. The fuck? Co to jako dělá? Throat punch? Říkáš to špatně, říká se AND OPEN! Víte, co je docela zvláštní? Že přesto, že hraju za kleptrpa, taky tak jsem vyšší jak ostatní kleptrpové. A je docela retardovaný, no ne? Já myslím, že jo. What? Bla bla bla, jdeme na to. Zabít děvky! Tak, hej, okay, to všechno všechno dobří prdele. Šaj. Troufač! Je, vždycky kurva funguje. Kurva, já to byl. Ano, musím se nahypovat, abych tady tu hru vůbec vydržel. Povzal šklep trepa, za který ho hru. Troufač! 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 Ach, je. Tak hej, co mám ještě za druhou gánu? Od Terioru! Kurva, soubruzi, proč si to neřekli hned? Terior, jít! Ne, nemiluje tě. Nikdo tě nemiluje, protože nikdo nemiluje mě, protože já jsem taky klepter, idiote. People think robots can't feel pain, but we actually feel it in slow motion, with great intensity. This robot died in horrific agony. Oh shit! Did that Claptrap die? That's awesome. Hey, you, the vault hunters I hired. Experimental prototype FR4 GTP reporting for duty. Worst day ever. This is Jake. Wait, wait. Tady Jake bude ještě relativně normální. A jo, vlastně já nehraju za kleptrpa, ale za frektrpa. Help! I should help! I got no idea who these asshole troops are or why they got a murder on for this space station, but they got me pinned! Tady ho máte, handsome goddamn Jack plný krása. Your Helios space station now belongs to the Lost Legion. Surrender before it is too late. Ještě by the way. Ano, Jack tady má ano, Jack nemá masku. Proč? To kurva uvidíte, to vám neřeknu proč. No jo, slyšte to tak pěkně, že se ve skutečnosti projektorem tento. No už vím proč. Protože Jack mě, teda, tady toho kleptrpa přeprogramoval k tomu, aby... Co tady to dělat? To ne. Tak tady toho kleptrpa přeprogramoval, aby prostě z něj byl zabiják, OK? To zlíče. To je zlí. Ach, pojď, zlí smrde. Propač. Oh, bitch. Tak, všichni. Hej, děkuji. A tady máš jít? Tak, to bylo vedle. Ještě jednou. Jít! Jít! Já ten Terior miluju. Jít! Troll punch! Co ti děl? Jít! Hey, could you help me up? Ano, můj pane. Cokoliv si jen přijde, pane stvořiteli. You wanna wait? You're busy? That's cool. I'll just bleed over here internally for a while. By the way, jedna věc mě docela zarazila. A to ta, že Jack tady všechny střílel a oni na něj běželi jenom, aby mu dali throat punch, jako fakt? Tak drž hubu, Jacku, teda můj vůz, Jack. Holy crap, you saved my life, thank you. Sorry, heart's pounding, never been shot at before. Kind of fun, actually. Look, these crazy bastards attacked Helios Station right after I sent for you guys. If we can drive them off, we'll be free to go after that vault on the moon's surface. Okay, jdeme na to. Woo, štít. Alright, looks like you got a shield. Pretty self-explanatory.
Woohoo! I'm level up, bitches! Sorry, really. It'll eat bullets until it depletes. When it does, you gotta hide and give it time to recharge. Just let me activate the defense controls. A few seconds, we'll have turrets, force fields, laser wires. These assholes won't know what hit them. To zní kurevsky jako plán. Helios defense systems are being jammed. What? What? How? Jamming signal originates from Elpis, Pandora's moon. Ah, kurva. Oh, crap. Kill the turrets! Kill the turrets! Uteč, Jacku! Zachráním tě! Není tady někde možná, že je vypůj. Jo, ano, tři taky, nice. Alright, plan B. If we can't take Helios back, we need to evacuate. Escape ships are this way. Git! We must take this ground! Počkáte evakuovat? She seems angry. She leads these jackasses, I think. I don't know, but the first person to shoot her in the head gets a high five in the Turbo Mansion. By the way, takže jsem tam... Jo, tady je Jack ještě hrdina. Ne, tenže... Tím, že... By the way, tady je hrdina tím, že zachrání lidi, a ne tím, že je zachrání před životem. Jako to bylo ve dvojce. Oh, son of a taint. Motherfucker! Hey, it's that colonel! Execute plan and shoot that chick in the head! Hello, Jack. Oh, shit. Colonel de Zarp. What the fuck is that? Okay, that's unnerving. Run! Holy shit! Oh, perfect! She destroyed the ships! We gotta find another way out the station. What the heck was that creature? No idea, but I get the feeling it could kill us with its brain, so, you know, keep running! Jack, what the hell is going on? I'm getting reports of alarms all across Helios. Nothing, sir. Nothing. Everything's fine. Just, one of the claptrap units tried to French kiss the light socket, sir. Need I remind you that you are there to observe Pandora, nothing more. If you incur any damages to the Helios space station, I will personally... Sorry, sir, we're losing connection. What? I called you an asshole because I thought I'd hung up. My bad. We will speak again, John. Yeah, the There's Elpis. That friggin' jamming signal is somewhere down on that cracked rock, messing up all the cool security stuff up here. Fuck. Okay. Son of a taint! What the hell are you attacking us, you dick? I want this station, and I want to save the universe. Mám paru Jacku. By the way, to mi ještě připomíná. Vidíte ty PRS gany, který má Jack na rukou? Jo, ty je neuvidíte. Ovšem, můžete je vidět, pokud hrajete jakožto Jackův dvojník. A pamatujete si, jak ve dvojce jsem za Salvadora dělal tu schopnost, nebo ne schopnost. Prostě, že jsem dal ten zvedák a dávalo to super kurva velký damage. No tak za Jackova dvojníka vytáhne tady ty PRS gány, namíří je a je to nekonečný, nebo ne nekonečný, ale nepřetržitý proud laseru, který letí asi do střelby, myslím, že někam tam. A je to kurevsky silný a je to kurevsky PRS a jakož se navzájem všichni nesnášíme, tak jsem si nevybral Jacka. Kurevsky PRS. Ale hej, myslím si, že Track Trap bude mít taky něco užitečného. Takže jsou tady. Jo. Ale všechno v pohodě, všechno v pohodě. Jak to máš na to, že si někdo jen dal bytce? A tady žerč.
jsem Gečko. What are these maniacs doing? We don't even have a real military up here. They're just murdering workers. And us, if we don't move it. Máš pravdu, Jacku. High quality, low prices, and no questions asked. I'm sure we'll be doing this again. Co to kurva udělali s tím muničním věcím? Okay, well, I've got a stupid idea. We're gonna head to that moonshot cannon. Follow me. Fucking what? You mentioned a moonshot cannon? Basically a huge gun that shoots supplies down to the moon's surface like at about 1,000 miles an hour. We're gonna get in one of those containers and escape that way. Is that gonna kill us? I don't know. Be a pretty cool way to die though, huh? O to se hádat nebudu. Grab the moonshot cannon! Move in! Bejt vystřelený ze zasraného měsíčního kanónu. Tvoj. Teď bych takhle měl. Neříkám to jenom, protože to navrhnul Hands and Garden Jack. Ne, to tak. Jako vážně, je to berec, cesta, jak je podejít na berec, jet, nebo whatever. Prostě jak chcípnou. OK? Nechcípne to jako malá hodka, berec. All guys want to jack dead. I had suspicions. Money, revenge. That said, whoever needed a reason out here. Jo, takže tady ti Lost Legion, tak to jsou bývají zapiči, bývalí vojáci od dolu. A on to se zase míchá lore z Bordele sedničky, kdy Valomej tam byli, dál versus Hyperion, wow. Dol to posral a tady to jsou zbytky od boje. A jo, takhle do toho budou průběžně kecat. Z té přítomnosti, kdy Athena vykládá ten svůj příběh a tam tarda. Big plans with heat! Kill that guy, I guess? Oh shit. Blaine? No. Oh, to je tam jiná. Doslova. To je vážně doslova. Jak to, že má půjčilo? Počkej, jak ty podostej tohle, co bude stane. Tak, kdo tady bude stane? Tak. Wow, mám level up, bitch. OK, takže jdeme sem, boom, tohle z toho. A je to vaulthunter.exe. Má u toho ty nejvíc random pičoviny, který může člověk mít. Plus ještě má schopnosti úplně všech Vault Hunterů, který byly ve dvojce. Takže jo, může hodit Sentrinu, která vypadá jako malý Claptrap s gunama, raketama. A může střílet. Může vyvolat robota, který bude poletovat a bude střílet a mlátit. Může mít dvě gány najednou a může střílet. Může mít stejné schopnosti jako ta Sirena, Maya. Ten face lock, nebo whatever. Kdo tam ještě byl? Jo, Krieg, může po všech mrdat sekery. Někoho jsem vynechal. A já myslím, že ne. OK, takže tady to bereme a plus tam má ještě nějaký další schopnosti. Akorát nevýhoda, všechny se aktivují random. Takže jo. No nic, tak to jdeme zkusit. Co pak máme tady, co? Jo, máme military. Takže teďko tady bude po všech takhle střílet ty rakety, plus ještě mají plus gun. Beret? Ale on není to beret, protože... No, je to zase nejí klepre, ale... Musí to znamená, že to vypadá docela dobře. Je beret, ale dobře, ok? Slušně, průměrně, je to srač. Rozpanč. Pojď, rozpanč.
Jak teda jenom koukáš? To je zlý. Máma dolk, kůstavený, bez stránka. Pojď, roll punch. To nemám být má jediná abilita, ale... That guy really likes fire. Elevators over there. Ale má to být tý druhý. Píče, jak že se jmenovala. Yeah, our story just began with us getting off a bus. This sounds all explosive and stuff. Stop complimenting the prison. We can get in the moonshot up there. To get the elevator. Jak že se jmenovala... Lilith! Jo, to je schopnost Lilith, která no, tak napůl, protože vypustí tady toho robo-anděla, který tam všechno začne mlátit, vypouštět to, nebo všechno se bylo, nebo... OK, něco udělej. Já zkusím jít, oh shit. Oh shit! A těla si ze mě prdel. Alright, into the moonshot cylinder and ride it up. Proč? Právě pro tady to... Z tady těch důvodů potřebujeme komunismus, ok? Kapitalismus nás akorát okrádá. Zabraňuje bohatým bohatnout. Ok, bohatý mají bohatnout, chudí mají chudnout. Takhle to vždycky bylo a vždycky taky bude kurva drát. Tak fajn. Nope, to vůbec nevypadá jako obrovský bubínek od zasraného revolveru. Hold on, I'm gonna spin the cylinder. Dej vole, to je berec. Připadám jako kluka v revolveru. Čím to asi bude? Make it up there? Free up the elevator so I can join you. OK, ale nejdřív. Munice, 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 děvky. Is everything okay up there? Yeah, I'm checking out. She got wedged in tight. No big deal though. They can't feel pain. Just bash him out of there. Yeah, let's take a bullet. Just bum me out. It's no wonder Dahl took us over so easily. I need more soldiers, badasses like you. Oh, děkuji. Zase nemusel. Pokračuj. What the fuck? Co to kurva dělá, Jacku? Oh, takovýmhle pošukem nebudu pracovat. A jo, není tady doktor Z. Je tady... Tady jste divná Ruska. A drž! Bohu kurva drát! Přerušil si Čeka. Tak fajn. Oh, for what the auto shock controls are damaged. Someone's got to stay back and launch the pods manually. Okay. I'd suggest the claptrap, but I need you down there and help us finding a way to save this place. God, I can't believe I just said that. I probably won't let you down. All right, new plan. I'll stay behind. I need you down on the moon. You gotta find that jamming signal and shut it down. Otherwise, we'll never get control of the moon base and we can kiss that vault goodbye. Are you sure about this plan, Jack? It may result in your horrible dismemberment. Now you saved my life a couple of times, I'm repaying the favor. Besides, I'm a hero, baby. Self-sacrifice is part of the job. Čeku. Oh, good, a health machine. I had one put in here after a worker had an accident and lost his torso. Better heal up before your trip down to the moon. Might want to grab some ammo too. Supplies over here. Welcome, okay. Customer. We need to get a moonshot sračky. Container up here. Normally we'd load some supplies, but...
Takže v tom creep modu akorát může okolo sebe mávat tou sekerou a nemůže jí jít. A nic. By the way, they're telling me Jack, Handsome Jack, the guy who murdered my boyfriend, stayed behind while you escaped. Like hell. Whether his decision was heroic or purely strategic, I can't say. But if Jack hadn't stayed behind to eject the pod, I might well have died on Helios. Your story is making Handsome Jack kind of sympathetic. I hate it. All right, we're ready to fire. Whenever you're ready, I'll shoot you to Concordia. It's the biggest town on Elpis. I know someone there who can help you find that jamming signal. Okie dokie, tak jdeme na to, baby! You're not about to asphyxiate. You okay? Well, you are at the moment, not needing air and all that, lucky you. But there's still plenty of stuff out there that'd love to kill you. So here's my plan. When you're ready, open the door and follow me to my oxygen bubble and we can talk. Sound good? Don't answer. I already know it does. Okay. Over here. Jedna z výhod kleptrepa, neboli flektrepa, je ta, že je tak otravný, že nepotřebuje kyslí. Že? This way. Já myslím, že jo. Jinak by už dávno velmi býval kyslí. Ještě něco jsem chtěl říct. Jo, jsou tu nějaký dialogy, které jsou unikátní pro každou postavu. Jako třeba když jsme se tam poprvé představili Handsome Goddamn Jackovi, tak pro každého Vault Huntera to tam je unikátní, potom ještě když tam s sebou různě se bavíte, tak je to taky unikátní pro každou postavu. Jo. Robot se udusil. To je jako ten mím, kdy kapitán Amerika škrtil Ultrona. Everybody good? Nice to meet ya. I'm Janie Springs, junk dealer. Who are you? I am an experimental prototype known as FR4G. Cool. So what are you doing here? There's a signal somewhere on the moon that is jamming Helios Station's defenses. To return to Helios, we need to destroy the jamming signal.
A jamming signal? Haven't noticed anything like that. You might want to get to Concordia. A little city run by a fella called the Merit. Better be somebody there who can help you. You'll need an O2 kit, Oz kit we call it, to survive the journey. I've got some broken ones stashed nearby, but I can repair them for you. Even if you ain't the breathing type, you'll be glad you've got an Oz kit. Head to these coordinates and clear the place out. Okay. Každopádně, dámy a pánové, oficiálně, nevím, jestli jsem to udělal, nebo ne, vás vítám na Elpisu a jo. Celý tady to Borderlands se bude odehrávat na tady tom Elpisu a ne na Glorious Pandoře. Bože, jak mi chybí. A jo, takže nebudeme vidět obrovský logo Hyperionu na nějakým vzdáleným šutru, ale bude přímo tady. Takhle to vypadá docela jako Death Star, když se stavila. Každopádně, dámy a pánové, toto bude všechno pro pilotní epizodu. Pokud nesnášíte Claptrapa, tak zarechte like, rozhodně mě to potěší. Uvidíme se doufám za nejdřív u dalšího partu, kde budeme pokračovat v nenávidění Claptrapa. Do té doby se zatím mějte a nenávidíte Claptrapa.